Lidi, tady pevnost a tady pevnost je noob a tady je holky Petík nejlepší, čus. Cože, holky, co si já stranu. No, každopádně, zdravím všechny, udělá za pevnost a dneska jsou opět společně s holky Petíkem. Čus. Hele, co tady do mě drbeš, nekurník. A dneska to má také speciální Chang ostrovy, to byste nevěřili, jak jsou speciální. No a samozřejmě, jsou docela pěkně daleko, takže to má takové speciální truhlu, ve které byly enderperly. Vrát to tam. Ne, tady máš zpátky. Jo, takže každý máme enderperlu. Hele, holky Petíku, jaký ostrov bys si rád jako takhle? A počkej, zkusím tady, tak to jsem. Dobrá, tady máš žádnou taktiku a já to dělám třeba takto. Wow. Ne, co? Já jsem odsaz, ale měl bych mít spampo na tom ostrově, takže dobré. Jo, naštěstí to tam jako počítalo, že to už je teda můj ostrov. Ty mám také štěstí, hochu. Ty krásno, tady toto. To je něco neskutečného, vidíš to normálně. A jo, viděl pevnosté. Nazdar, sousede, nazdar. Nazdar, pevnosté. Ale takže každopádně, o co tady dneska půjde? Potížme tady tyhle různé věci na ostrově, jako jsou tady tyhle lucky bloky, tady máme chatku plnou lucky bloků. A poté se máme fightung na 3 smrti. Ou, co to tam máš za skladanicu, ty kráso, no. Hele, já vůbec netuším, ale počkej. Wow. Ne, mi spadly. Oho, prosím, já chci diamanty. Já chci tady moje diamanty, to by nějak takový jinak nešlo, kdybych to neměl diamanty. Nebo nepotřebuji diamanty, těžko říct. Ne, já jsem počkej, a tu intentečko, a tu intentečko. Hele, bramburky, tak to je v pohodě, hochu. Tož, to je parádička toto. Parádička říkáš? Jinak samozřejmě, napiš nám určitě komentářů, co to tu je za hovado, tady toto. Doufám, že to nesplně nějaká blbost, počkejte. Hej, villager, měl by se radši kryt. Ne, dobré, to jsou ty diamanty, které jsem tak moc chtěl, takže to je parádička tady toto. Poberu to takhle nádherně. A jak se tím daří tobě, hele, holky Petíku, kůrník. A kde jsou ty diamanty? Prostě za chvilku. Ty už co, jak se tím daří, holky Petíku? Bídně pevnosti, bídně. Bídně, jo, to ještě náhoby, že ti daří bídně. Nebo možná to dobře, že pro mě samozřejmě, ale tak ty krásno, uvidíme teda, jak se bude dařit mě, no. Škoříc, ale co ti tam padlo hezkého, něco hezkého? Diamanty ti padly? No tyž to je dobré teda, hele. A hero, villagern? Villagern? Ne! To je Bastarum prostě. A co máme tady? Autentička, sakra, vybuchše počasí. Naštěstí docela dobré, ale upřímně teda. Hele, ten villager to přežil, nevím sice jak. Ale jo, teoreticky mohou mít zajímavé nabídky, uvidíme. Dáš, počkej. Do prčic! Co pak, vybuchuje ti tam ostrov, nebo? Ne, to ne, ale prostě my... Lol, zase ty skládáčky tam. Moje diamanty! Buď rád, ne? Když se daří, tak se daří. Tady je strašně moc vln, normálně. Já jsem chytl toho vlnovníka, tak uvidíme, co bude mít za nějaké další nabídky. To sakra mi padá furt za hovadiny. Už to už tak bývá, že padají občas hovadiny, no. To je život toto. Tak schválně, zajímá by mě, jaké nabídky bude mít ten villager teďka, jestli třeba tam se tam nějaké změnili. A počkej, kde je sakra ten villager? On nespadl dolů, že ne? Kam zmizel ten... Hej, mi někam zmizel villager. Jo, dobrý, povedlo se mi to. Ty jsi ho zabil? Ne, to není možné, že bych já zabil villagera, nevinnýho. Ty jsi ho zabil, hochu, přiznej se aspoň. Ty jsi ho zabil. Fakt si ho nezabil, pevnosté. Hej, ale zmizel mi tu villager, takže mi nekecej, že by nezmizel. Jak jsem ho mohl zabít, když jsem v baráku, já jsem se to... Lukem, třeba, nebo já nevím, něčím takovým. Já luk nemám. Nevím, čím jsem ho tak zabil, ale prostě něčím jsem musel zabít, hochu. No prčí, zase tady stavím tady ty hovadiny. A nám tak krásně prší teda dneska, velice. No, to je moje nálada teď. My jsem spadl obrovitánský blok a zhodíme do vojdu, ojojoj. Počkej, já to zkusím těžit takhle. No, co tam bude? Ne. Diamanty, ale kam si to spadlo do vojdu? Hochu, a já už nic nemám moc věcí teda, no. Do pytle práce. No jo. Kam jsi zmizel ten hero villager? Mě taky někam zmizel, hochu, co jsi s tím provedl? To jsi udělal s mým villagerem. Ty jsi ho zničil nějak, ne? Dobré, už je tady. Ty tomu dáváš teda. A kde mám já villagera, kurník? Když bez villagera to nepůjde s takovou. Asi o 7 sekund později. Mám motiku, nechceš motiku? Ne, to fakt ne. Nechceš, jo. Motika, nějaká pitomá. No co mi bude motika, uchu se zbláznil, na těchto Chang ostrovech přece nebudu potřebovat nějaké motiky, ne? No jo, no, tak co pevno se jsi ready na fightung? Jasně, takže válka ti to samozřejmě započala a teďka každá smrt se tady nepočítá, uchu. Dobře. Tak jsem tady ještě potěžil nějaké bloky a už jsem ready na... O, co tu děláš, uchu? To si říkáš bohuš? Jo. Otcem! Ne, já jsem vůl! Sakra, 1-0 vedeš, hochu. A že ti psi, oni jdou za tebou. Lol, ty jsi spadl. A proč jsi tady můj poušný? 1-0, ale tady každopádně, dámy a pánové, vedej holky Petík, což je docela škoda, že jsem tak nějak vyházal ty různé poušně a podobně.
Nevadí však každopádně a věděl bych to teda stylem, že bychom šli asi na to další kolo. Co, jak to vidíš ty? Hele, asi můžem, no. Dobrá tedy, takže jo, druhé kolo nyní započalo. A ne, že mi tady prostě nějakým způsobem zhodíš hochu, to by už nebylo ono. No, možná by to bylo ono, přímo. A nebo taky ne, že? A nebo taky ano. Nebo taky ne. Nebo taky ano. Žádné zazování nebude, ne? Přece, kurník, jako. Zase ta perla. Ne, jsi to povedla, dobrý, ale... Ne, nic dobrého tu není, hochu, já tě vidím. Nemůžeš mě vidět. Jo, tam jsi. Já tě vidím, hochu. Ne. Tak, a parej. Dobrý. Parej do vojdu, co ten pes? Ne, co ten pes? A. Já jsem vybuchl, a ty žiješ? Jo. 2-0, teda na dovolené holky pečík, tak to mi to dneska docela dává teda zabrat, hele. Jako tohle. Ne. Zase jsem tvůj zoufalý, pokusil se zpátky na ostrov, jo? Jo. Jejde Maria, to jsou věci tady toto. Ježkovi oči normálně, uchu. No, bude to tady dneska docela náročné, jako mi tak nějak přijde. Tak snad teda sežere na další kolo války, nebo jak to z toho vypadá? Hele, asi jsem připraven na další kolo války. Jo, tak to by bylo fajn, hele, to by bylo asi fajn. Už nemáš nemítelnost, co? Jsem nějakou jeden. Už nemám, no. To je dobře. Tak jo, válka tady ní započala. Sam je teda neporazíš jen tak, ale uvidíme, no, samozřejmě. Tam máš že luky nějaké, že? A už to vidím, perly tady. Už se tu hází, že? Jo. Tak, dáme ti co pro to, hochu. Tak, pořád tě poházíme. A čau, ne? Tak víš co, já tě taky poházím trochu. A, ty krásu to tady házíš za blbosti, to si děláš srandu, ne, ze mě. Jsi bohužej. Ne. Já jsem prostě. Co tam máš, to tam děláš s tím lukem, ochu, to se nemyslíš vážně normálně. A, ne. Ochu, to nemyslíš vážně tohle. To ne, to ani nelukuje, ani by si chtěl. No, proč bych lukoval, já budu na to teď hodnej trochu, pevnosti. Na mě nebuď hodnej, hele, jsme nepřátelé, to ani neskušaj, a, ježkovi oči. Takže mám na to zle, jo? Ale, ne, věř tím, já blbost pryč, co to je? Tady tohle, když má fishing roda, co to je s tím fishing rodem? Běž pryč, hochu, to si děláš sem ze mě, ne, teď to nemyslíš vážně, čekaj takhle, tak a teď je takhle, no ne, mě zhodil. Pojď, já jdu na to emotikou. Ne, jsi v hlavě, tak, nádhera, co jsi mi skoro vyhodil z mapy, počkej, prosím, mám nějaký random potion, nějaký random efekt, a slepice, dejte mu co pro to, síla kůřat, ať zautočí. Já tě zabiju motykou, budeš ponížen. Ne, já nebudu, cože, hochu, co to máš za armor vůbec? Jaký od villagera? Žádný armor nemáš, hochu, ty jsi nějaký lama, okček, tohle, ne? To už umři, hochu, ty tam, dám ti co, no pojď, hele, bojuj, no. Ty umři. Ne, prý umři, hochu, ty, hej, mi dneska ale porazíš, já jsem neměl vůbec dobré věci. Já jsem měl 3 luky, ani jeden ším normálně, hochu. A ty máš trny. Ty máš vyloženě trny. Kolik máš životu ještě? Co, ale, už full. Už full, jo, ty krásu, to jsou věci tady toto. Pojď sem, full životy, no to se vůbec nelíbí teda, hele, full životy, což to je bída toto, a už tě vidím, tam seš, no, co tam zkoušáš s těma full životama, a, taky mám šipy, vidíš to, že mám, hele, počkej, ty jsi mi dal Luka šipy, dík, tímhle jsi to zdrbal, hochu, počkej, cože, to nemělo Infinity, já si říkám, že ten Luk měl Infinity, což seš teda, hej, hochu, ty mě fakt dneska tady štveš, ale pěkně, teda solidně. Pojď sem normálně, to se nemusíš vážně tady toto. Pojď sem, hej, ukáž se, čau. Co, počkej, teď tě zhodím, teď tě mě vykraftím, udělám z tebe fašírku normálně, jo, podpalíme, no, v hlavě tě asi víc podpalit ani nemůžu, však pojď, no, střelej se s lukem, no, co ty srbáku, hoříš, co? Oh, jo, yes, já ho zhodil, jo, a nemáš perlu, ho. 2-1, hochu, 2-1, mé šance se zatím obrací, dá se tak to. Tak to ne. Jo. Takže jo, dáme, pánové, 2-1 holky pětík sice vede, ale už to rysuje, třeba ho ještě nějakým způsobem porazím, uvidíme samozřejmě. Bohužel teda zjistil jsem, že mám teda jenom luk, který teda není z Infinity, už jsem se radoval, že mám prostě luky a podobně takhle, ale bohužel ne, takže... Hej, kolik máš ještě těch perel vůbec? Hele, ještě 16. No, což to je hodně teda těch perel. Jsem čekal, že třeba řekneš žádnou, ale 16 je dost, no. Tak jo, pevno jsi ready na další fightung? Jsem, jako co s tomu nadělám, jako jsem ready na další fightung, no. Ale nelíbí se mi ty tvoje perlobraní a takové házení, no. Co? Umřel jsi? Jo? Že? Jo. Haha, počkej, ale neříkali, že je fightung, takže jo, hochu. Tohle byla agrese, tohle bylo prostě, tohle byla válka. No. 2-2, hochu, ty to ještě prohráš takovou, ty seš odsaz. Tak já prostě si širde ještě na poslední fightung. To už snášte pořádně, nebuď taky bohu už, no jasně, jsem rady na fightung už, no, tak pojď se ukáž. Dobře. O, oni ten ostrově, to je sviňák jeden obecná, no. Aha, počkej, ty máš ty šipy, že? Pytle s tebou práce teda. No snaž se, hochu, snaž se.
Aha, tam jak tam čumí, že? Počkej, co tam dělá? Počkej, já už ho vidím, no. A spadni, a zvolat do vzduchu. Ne, já se na sebe hodím ten. Jo, prosím, jo, je v pasti, prosím. Hej, ale já na to nemůžu teď nic použít, takže to je v pytli toto. Moment, hochu. Tak, hodíme ti damage. Ty jsi dáš, ty jsi umřel. WTF, jak to jsi, počkej, co jsi udělal, že jsi chcípl, ty vado. Já nevím. Ty jsi tu hru jak trounul, že ty jsi vyhrál na 2-0, hochu, ty jsi to úplně potrval. Počkejme, čím peru se. Já fakt nevím, co mi zabilo. A jsi na co hodil Evil Potion, tak to znamená, že jsi tam měl Wither efekt, takže teoreticky jsi možná na to zemřel, hochu. Poslední fightung. Dobře, ale vyhrál jsem na tebou 3-2. Pojď no, ukáž se, jaký jsi lamáček, no, pojď. Aha, poslední fightung, pojď. No jasně, že teď máš životy, já jsem neměl životy teďka, že? Aha, jasné, to si to dobře, co? Tady sekerku je, no. Aha, tak počkej, jestli poslední fightung, tak se splněma životem aspoň, ne? Ale hele, hochu, 3-2 jsem tě porazil, takže teď se ukáž, jak jsi frajer. To ti chci vidět, jestli budeš takový frajer teďka, no? Tak dobře, ukáž. Aha, však ukazuju, jen počkej, hele. No, co tady zkoušáš na mě, no? Ty žebráku, pojď sem. A do vzduchu a ještě dál. Jasně, on mě přetáhne. Hochu, a tak ty jsi mě přetáhl do lavy, padej, no. Ne. To spavl ochranu, můžeš bojovat, co? No a ty zase s prutem, co, hochu? Já mám snad prut. No, tak ti to záleží, padej. Takže jo, dámy a pánové, naštěstí jsem samozřejmě vyhrál, což bylo úplně superové, takže kdo si třeba typoval v komentáři, že vyhraju já, tak si typoval samozřejmě správně, takže jo, pokud se dnešní video líbilo, rozhodně se pojďte na like, obličí sdělení. Ne, lava, Holka zumře. To je bůl, prostě tohle vrchol volovství a nubovství teda, no. Takže jo, pokud se naše video líbilo teda, rozhodně se zapojte na like, budete sdělení a zatím tedy ahoj! A čau! Čau! Fuck off! I'm the Trumpster, motherfucker.